Myslím, že to můžeme zastavit. Jo, určitě. Pardon. Myslím, že není potřeba se omlouvat. Tak, já bych to měl asi jenom dvě věci. Zase je to otázka, moc se mi líbí začátek, ten úvod je, musí být velmi diskrétní, že do té jedničky, kde nastupuje to téma. Téma je krásný, zahraný, ušlechtile. A otázka je, jak s dynamikou? Mě totiž, já jsem měl osobně dojem, že vlastně první vrchol vznikl tady na tom háčku. Jsme se dostali do opravdu jako husté velké dynamiky, ale trošku jsem potom postával ten vrchol tady. Možná to bylo právě už jako, možná, že síly došly, nebo dech, nebo... Jo, no, tak rozehrávám. Jo, tak to pak chápu. Já bych trošku tady tenhle ten aspekt bych se na to trošku zaměřil, jako tady se úplně nepouštět do úplně moc velkých akcí, ono to háčko zní samo od sebe, ale je to ještě pořád mezzo forte. Trošku mě potom, tady jsem třeba, to jsem neslyšel vůbec, to místo, to nějak jako zvukově nevyšlo, pozor na to, aby bylo pořád asi podepřené decha, nebo co se stalo, je to o dechu? Ono asi, když tam člověk jako... Pozdě to zahraje třeba, nejde třeba slyšet nebo něco. Ale je to možné, no, že jak se tam vlastně potom hned musí stihnout ten dech. Nádech. Tak, jo, no. Vlastně tady opravdu ještě bychom se na té podlední stránce neměli dostat do žádné, podle mě, do žádného velkého forte. Až potom na té druhé a opravdu je vrchol, osobně já bych viděl ještě úplně dál, že jo. To máme ty stále. Jo, takhle. Tak to? To už jsme vlastně v té druhé části. Je, no. Tady. Tady. Jo, tady. Tohleto. Mohli bychom si to dát teďka třeba od toho třetího taktu ve dvojce, čtvrtý takt ve dvojce, jak má flat na ten program. Tohle tu pasáž. Takže ano, výjezd nahoru. A jestli bychom se tady dostali, jestli, že je to velký crescendo, který začíná už tady.
a je trvá raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm taktů. Je prostě potřeba trošku to rozmyslet i s dechem, aby vyšlo, aby na tom tilku prostě bylo forte. Znělý, veliký, ze kterého ještě můžeme potom udělat to velký crescendo. Dobře. Teďka ta předchozí pasáž opravdu vyšla krásně s velkým crescendem, dlouhým crescendem, který mělo hlavu a patu, který mělo směr. Mm-hmm. Tohle se ti povedlo. Můžu se zeptat, jaký staccato tady, jak používáte? Dvojitý. Normálně tak. DG. Zkoušela jste? Jo, tak. Nesedí to? Tam si tak, nebo toko. Toko, kvůli zvuku. Tady dopoledne Eva Brigdová říkala velmi dobrý poznatek, vlastně, že to DG je opravdu rychlejší. Já si myslím, že na tyhle ty je jemnější, není tak vlastně ani tak ostrý. Takže ještě ono je to nepravidelné, jak je to nepravidelný, tak je to trošku jako nepříjemný se do toho natrefovat, ale když to vyjde potom, tak je to strašně efektní, jestli to podaří k tomu Ačku, to ještě s tím zeslavením. Tady ta část je fantazijní kadence. Že jo? Otázka je, jestli ještě si trošičku víc nepočkat vždycky. Na té třeba hned první. Nerozjíždí to tak brzo. Je to otázka. A potom otázka zase, kdy začít brzdit. Natištěný je to až tak, plus lent, zpomalení. Ale já osobně teda bych asi to taky cítil, tady už tyhle ty dvě předtím. Dovolím vám síly to dát ještě tady tohleto, nebo ti dát. Zkusím to. Vyloženě od té pětky ten kalitu.
zpomalení. Moc zpomalení. Jo tak. No. Já, že chceš víc. Ne, já jsem měl pocit, že už si tady zpomalovala i minule, tady v těchto těch místech, to šlo teda strašně moc, už jo. To jako zastavuje ty da, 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 da. Pojďme tady do toho GIS. To může být právě další tý. Krásný espresivo, máme tady vlastně takovou druhou větu pomyslnou a zase jakoby strašně dlouhou plochu, kde je jenom psáno, kde je hrozně dlouhé crescendo, strašně dlouhé, že jo. A jestli jsi si všiml, tak vlastně ty tady děláš takový nějaký stlumení tady od tohohle momentu někde, že jo. To mě přijde úplně hrozně chytrý a že takhle vlastně stojí tím, že se trošku tady zlomí. Teď nevím, jestli jsi to dělala, zesle byla tady na tom tónu, nebo si někde tady udělala jako subito, teďka si neuvědomuju, jsem si tady soustředil. No já v podstatě začnu tady. Jakoby subito tady, po tom nádechu. Jo, to mně přijde vlastně. Jako vlastně jediné řešení tady té situace, abychom tady tři řádky měli crescendo pořád. A otázka je, jestli to udělat ještě víc. Ještě udělat víc? Ještě víc. Mm-hmm. Ještě víc slyšitelný. Ještě, ne, oddělit, no zvukově. Jako zvukově. Barevně. Barevně, zvukově, dynamicky. Takže vyzkoušíme to. Ta plocha je opravdu, opravdu velmi dlouhá. A teďka tady, ještě, šlo by ještě tady do poslední chvíle zrychlovat? Nebo už to bylo tak-tak? No. Hodně už tak-tak. Co by to úplně dostat jako na doraz, že to úplně že na hranici možností v těch triolách, protože to je jako těžký to je. Nesmí si to přehnat už tady, že jo, aby potom člověk měl kam ještě mohl to zrychlit. Můžeme přímo ještě jednou teda, co znamená to andante vlastně. Thank you.
Ještě vás tlačím moc, ale řekněte. Ne, dobrý, to je asi můj problém. Ty stakata jsou můj problém. Tak to tady asi neřešíme, stakata, ale přijde mi, že to má tah, má to koule. A kdyby se to podařilo tady tohleto ještě víc, tak by to mělo ještě prostě toto, že jo, to je jako další zase vrchol tady tohleto, pak přijde ten zlom, ta třetí věta. Můžeš se napít? Jo, určitě, samozřejmě. Já se omlouvám tady, že to takový, takový dlouhý úseky se stakatama tady trápím. Ale v podstatě, no. No, tady ty místa, bohužel, jsou tak sepjatý s tím klavírem, s tím hlavním partem, že já bych něco dělal na polovic, tak musím spolíhat na to, že flétnista musí zvládnout i moji představu toho jukeboxu tady. Já se vám omlouvám, prostě vážně, to anime tam musí být. Tak pojďme to teďka přeskočit, anime bude. A pojďme se dostat do třetí věty a pak to zkusíme. Nevím, jestli to teda znejí čas, máme dost času. Jestli potom vyzkoušet, no uvidíme, jak, bude, jak to bude vycházet. Vaše tempo. Přesně tak, jaká je představa tady toho tempa, protože... Ale váš začátek, prosím. Devítku, jako, abych vám nepřestřelil asi něco. Ono to, se zahrá dál, pak přijde do tyho, že jo? To je právě... Tak zkuste mi navrhnout nějaký tempo. Asi poslední vrchol, kromě posledního taktu. Já se chci zeptat, Radime, když hrajete tohleto najmu, má to otevřený klavír? To. Já mám trošku teďka problém. Tenhle, toto není klavír otevřený. Ano, to je všichni. Na velkou nožku má to. Na velkou bych to klidně zvládl, když, jak bych to řekl, no prostě ty piano jsou potom lepší paradoxně. Mm-hmm. Tenhle ten je užvaný, tady se ten, než to piano nedá zahrát, když to bezmluvý pedál, tak se prostě tohle. Jakože tohle je dvě věci, dvě noty? Jo. Jo. Aha, to je super. Ale to není stížnost, to je prostě... Jo. Kam míříš? Já mířím, že do balance, protože já moc neslyším občas flétnu. A teďka to právě jenom najít ten... No, teď je na obvinu, ale... Ne, to je právě zajímavý, že si myslím, že ten flétnista starý prostě s tím vůbec nemá párat.
No. Protože klavírista, když by šel na 20% nebo 30%, tak ta skladba už potom ztratí určité aspekty toho, co ta třetí, o čem ta třetí věta je. Já mířím tímhle směrem, že potřebujeme přidat flétnu. Uh-huh. Já klidně uberu. A nebo budu v klavír, ale musíme najít nějaký kompromis tak, aby to prostě bylo srozumitelné. A v kterých místech to je? V podstatě... No v podstatě už teďka skoro pořád, tady ke konci. Vždyť klavír, jak to je nahoře, jak to tady zvoní, tak ta flétna se tady, jak stojím já v tomhle místě, prostě je to možná jenom akustická, protože já jsem se tady jako se snažil tady vykouknout, nevím, jak to jde do lidí, to nemám, ty mé, můžu se zeptat? Jo, je ten balanc je vyrovnaný. No, Sára mohla by zvonit. No, za mě taky, ale já se proto ptám, jak je to zvykujeme hrát. Děkuji kráčelníku, že ses mě zastal. Tak já bych teďka... To dřina, že? Já to no, vím. Je to úplně... Ale to je hrozně hezká skladba. Je to skvělý. Jestli bychom si to... Teda ještě musím teda říct, že opravdu to tempo, co jsi si zvolila, tak jako držíš, jo? Že rodím to tady tlačí. Já myslím, že nám na výběr. Potom už ne. Jedno se přesně na špičkové úrovni musíte na originál tempo. No originál tempo to ještě není teda, jako to by ještě chtělo rozšičit. To máš taky pravdu. No. Ale originál tempo je dost vražedný, to zase jako se nebudem povídat, že potom ono jako není to úplně. Tak pojďme si prosím teďka pojďme to vzít teďka právě od té jedenáctky, jestli bychom mohli, po těch frulátech. Tady bych se taky představil, že to je to frulát, ale aby se to ještě jako víc rozevřelo, ta dynamika. Snažím se přijít na to, co by mohlo pomoct, dát víc zuby od sebe, pokusit se co nejvíc prostě znít, jo? A nebo pojďme si vzít teda ten zdvih do těch tří altrů. Jo, tady tohleto. A já si půjdu sednout tam, bych trošku měl... Kdyby nebyl tady nějak. Já vám teda každopádně v té 11. uberu ještě víc. Tam to rozjíždějme teda jo, spolu tam. Do té 12. A pak už můžete kantábele do oči ve 12. Jo. Prostě jít nade mnou, jak... Nevím co. Je to super hrát, ale pak když to člověk hraje od začátku, tak to je. Omlouvám se, jak jsem to právě chtěl, když jsem slyšel těch větších celů. Jo, jasně. Ano, tak to bych řekl, že to by byla cesta. A zase, to poslední hys, který mohl být klidně úplně jako do... agresivní. Ale to je zase, říkám, moje inspirace. Tak, a můžeme teďka tady... To dva kadence, bych si poslechl. Tak já vám nahodím kadenci, jo? Otázka je,
jestli to nezačít pomalej. Chcete z pomalejšího tempa ty dvojitý staccato. Aby bylo kam. Mm-hmm. To není vlastně jenom takový jako jeden sešup v jednom tempu. Říkám, je to inspirace? Jo, já jsem se určitě o to snažila, ale nebylo to moc slyšet. Tyhle věci se musím možná trošku přehnat, aby to bylo větší. Jo, jasně. Takže pojďte zkusit ještě jednou, rovnou a rovnou. To jako by dořeknul tím se šupem dolů, vždycky tady tímhletím. A se ta da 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 di tu. Zcela správně od té první, že jo, položit se na ní. Ty ja da da, nevykřiknout ty vrchní da di ta da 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 di ti da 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 di. A teďka bych to tady ještě víc z klidnějšího tempa. Ta da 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 da. Z toho stejného výchozího dynamicky, ze stejné dynamiky ti da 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 da. Já bych to strašně rád zahrál, abych to nezahrál. Předvedl bych to rád, bylo by to asi jednodušší, protože tady přespívám, ale to by se mi asi úplně nepodařilo. A moc nespěchat zase s tím zlichlováním, ať protože je to zase strašně dlouhá pasáž, že jo? Jinak to zpomalení samozřejmě zase potom na konce. A je potřeba se dát do lidského listu potom, jak si ukážete, nebo jak bude, jaký bude pokyn, teda si prostě ukážeš tu 16, že jo, to první. My jsme se vydobovali očima. Jo. Tak, takže bych si to poslechl ještě jednou a přímo tady je to Libri. Svobodně, že? Tak, já mám jenom otázku k tomu závěru.
zpomalení, tak jak bylo teď? Je to volba, je to samo to vzešlo, nebo chtěl to pan profesor? Nebo které to ty... Tady je to vlastně tak zastavený. Tita, tita, ta. Jsem slyšel něco takového. Zatěžkání, nebo? Jo, asi mi někdo jako neříkal. To tak samo vznikne, jo. Já znám, jaká je interpretační tradice na JAMU. No, jsou tři. No, právě. Jakože těch možností je několik, každá může být správná. Právě, my jsme to často takováte diskutovali, já to se zeptám taky Slavy na názor, protože když jsme to vzali de jure jako tempo, tak máte tam, in tempo, nemilosrdně a má to svoje kouzlo, anebo udělat teda i se mnou, tam, jo, jako vyloženě nějaký tuby, molto. A nebo si mezi. Počkat jenom, nebo co? A nebo něco mezi. No jako ještě to něco mezi je počkat, když on to poslední, ty ta, třeba, jo? Třeba. To jako, jo, to je jako další. Já jsem se tady na to teda taky chtěl zeptat, protože mě tyhle ty tři možnosti taky napadají. Já osobně jsem pro in tempo, to je jako moje verze, prostě to jako fakt jako odpálit, nebo maximálně si lehce počkat na to poslední. To je otázka. A pardon, on můžeme zkusit někoho. Co je předtím, kam se dostaneme do jakého finálního tempa? No. Jo, protože když se to vlastně odpálí a udělá si to in tempo v tom maximálním tra, tak potom to vyjde naprosto virtuózně a to lidi jenom jako jo. Takže to je otázka na vás, jak moc jste v tom posledním raz, dva, tři, čtyři, pět, šest před koncem schopná to dostat ještě do toho maximálního jako nějakého klimaxu, prostě na nějakého eifru. Jako. Já jsem tady v téhle skladbě tohohle příznivce, a to je jenom moje, jakoby tady těch opravdu velkých akcelerant, ať je to tady tyhle ty triody, ať to jsou, nebo ať je to ten záhled, prostě, ať to je prostě taková lepecká, ale tahle to funguje taky samozřejmě, to je jenom, jo. Tak je to teďka na tobě, na vás, na pan. Děláme hlasování, ne? Ne. Zahrajeme si dvě verze. No, už je prostě hlasování. Důležitý, aby to bylo přesvědčivý, diváka to vlastně tři verze celkem nezajímají, si myslím. Běžnýho. Nemyslím tady, že to diváka. Tak to diváka nezajímá. Ne, tak to už je smysl. Tak teď to udělám. Pojďme to zkusit od tý šestnáctky. Prosím, ještě. To je to PR. Pláček. Jo. No. Ale tak jako pokusím se co nejvíc. Mm-hmm. Prostě ty vrcholy, jak říkal pan profesor, teda pan docent, nevím, pan klavirista, jak říkal, prostě to odpálit, to se mi líbí ten výrazej docela. No, teďka je otázka, jestli... Mě teď už, pardon Michale, když teda na tom pracuji na tom konci, je to zajímavé, rozhodně zajímavý téma. Já si myslím, že ještě je třetí ta verze, že můžeme to hrát in tempo, ale vlastně Sára si počká, jak kdybych tady měl nějakou pomyslnou trošku korunu. Jak kdyby přijdete o kousek později, ale in tempo. Jakože ty šestnáctky budou šestnáctky. Že nebudou tita. Jste napětí, malinký. Jste napětí, to se dělá. Ne, to se dělá. Teďka jste přišla na to, jo, přišla jste vlastně tady, vlastně hned. Tadadatatatitatitatim, ale dá se udělat tadadatatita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 t
a tamhle. A tam to urve. To je taky možnost. Tak to zkuste si, no. Jo, že uděláme. A nebo... Což mě nepřipadne tak hezky. Toto napětí má něco do sebe, no. Jo? Se shodneme. No, já bych se na tom teďka nechtěl úplně utopit a chtěl bych se, ale tady samozřejmě je i ty tři konce, jako na to jsem se na to chtěl zeptat, protože jsem se ptal, jaká je interpretační tradice, protože jsem nad tím přemýšlel. A teďka je otázka, chceme to celý?
Přežijeme to? Já se napiju. No. Kolik to má? 9 minut, 11? No. 7. Bez karenci. A nebo si dát jenom tu druhou část, respektive druhou třetí část. Mm-hmm. Jo? To znamená Andante přímo. A... To potřebuji ještě. Jo, jo, jo. Tak já si jdu sednout, tady Republika. Kdyby se podařilo vrcholit, úplně jako jít prostě i jako za cenu takové trošku jako hrubosti, tady v těch místech, opravdu na hranu. Jinak zvukově krásný samozřejmě. Thank you.